představila Moniku Valiburovou, prosím. Takže dobrý den, vítám vás u své praktické maturitní práce. Na téma gastronomie jsem si zvolila své vlastní téma lednice. Toto lednice, vybrala jsem si lednici kvůli tomu, že vlastně kdokoliv teď v domácnosti má lednici. Nikdo, teď už bychom bez lednice asi těžko obstáli. Takže kvůli tomu jsem si ji vybrala. Chtěla jsem pozornit na to, že v lednicích může být zdravé i nezdravé jídlo, nezdravé v podobě alkoholu, jako je například láhev od vína nebo piva, potom zdravé, jako je například jahody, salát, máslo, přesná dávka. Můj technologický postup byl takový, že na 6 skleněných tabulí jsem si pomocí hydrobarev namalovala určené potraviny, které jsem chtěla. Potom pomocí řezáku a silikonového lepidla jsem slepila mléko, které jsem potom nastříkala aerografem pomocí pistole aerografu, taky hydrobarvama. A na závěr bych chtěla poděkovat panu mistru Šlofovi a paní Stolce Kostkové, kteří mi pomohli se vším. Zklamany, žádný Míša. Tak děkujem. Vstoupila k debatě. Byly otázka toto práci. Já bych si dovedl představit, kdyby tam opravdu byly třeba žádné ty salámy nebo opravdu namalované ty papričky na těch sklenicích. Mm-hmm. Tak jak tam jsou ty tabulky, jak to působí tak jako teatrálně, jako nějaká jako divadelní kulisa. A trošku jsem v rozpacích i tady z toho křídla, kde už jsou potové polotovany, jak to je ta sojová omáčka nebo lahev od vína, a ty nejsou nějak jako zušlechtěné. Jakože tady ten koncept slovo lednici je docela jako vděčné téma, ale musí se jako dotáhnout do konce. Ale tady mám spíš pocit, že těžíš jenom prostě z toho tvaru a z té robustnosti té sklenice, té lednice. Ale nevidím tam ten jako, že otevřu tu lednici a... Trošku bych chtěl při takové prostě lednici, aby to tam jako žilo, víš? A ne, aby tam byly jenom takové jako něco jenom jako položené, nějaká jako tabulka. Myslím, že by to možná i žilo, kdyby tam těch věcí jako by bylo víc, že tohle prostě tam to maličko. Přemýšlím, čeho bych se najedla, no, abych si stala. Ty jahody. Ne, nejde. Občas si do balíčky dáváš jahody. Vlastní smadra, to jsem to lednice zmagala. No a já jsem to volala vlastně podle toho zdravého a nezdravého. Protože salám je třeba nezdravý, která mě jako náležení soli a takové. Takže to jsem tam dala, že to nezdravé a já to nezdravé. A potom jako vzala mě moc skvělému. No, jako bylo. A proč to není tak tabulka? Tabulky prostě rozdělovat, když to má jako nějaký třeba nemá ten tvar toho salámu, nebo proč? Protože on to má držet vlastně v tom, aby se to mělo... Jo, za mě toho, že by se to mělo posunovat.
Ale myslím, že ono by mělo být jaký byl ten původní záměr, že ty tabulky měly být nastavené jedna za druhou a měly být velké množství a ta hranice měla být přeplněna. Ale tohle... Možná to tím, že to všechno v kluši. Zavím, jestli by mě to každý vrátil zpátky do toho stejného stavu, nebo by vzal opět. Za mě by přišla chuť pro dvě, takže... Že kdyby opravdu tak, jak ty věci si nechala tak, jak jsou, akorát ne... to posouvala do různých směrů, aby ti toho jako vždycky nabilo, ale to by těch sklíček v každém regálu třeba 80 a prostě zavíš tam ty obrázky za sebou, tak by to ještě jenom ještě působilo těch jinak. Prostě to tak jako natočila, já si plný třeba tak víc zaplnější na natočení. Pak mezi tím nebylo nic a pak už je finální výsledek, který vychází zase z těch prvních návrhů. Nebrozumím, že největší rozdíl mezi tím tou ideou a tou formou, která je super zvolená, takže tam je to největší propast. Ten nápad asi je to velmi dobrý, ale ta forma je, takhle bych řekl, pokulhává. Já na tom vidím, jako, že jsi neskoušela jako více variant, jako dělat prostě na těch tabulkách, co jsou prostě ty salámy nebo prostě ty konzervy a ten kečup, jako trojrozměrný. Je to tam prostě nějaký... To jsem právě že zkoušela nenadměrně, ale nedařilo se mi, takže jsem... Jakože se nedářila omalovat sklenička? Ne, já jsem měla skleničku od kečupu. A chtěla jsem na to prostě vystínovat to červené, jenomže mi to nešlo, já nevím, jestli to nelíbilo prostě, jak jsem to nechala. Potom to bylo ven vstavit. No, jde ten kontrast těch potravin, těch opravdu funkčních a těch obrázků, protože je dost velký. Tak děkuji.